Ahoj děti, jsme na straně 29, už jsme se propočítali až ke třetímu cvičení, což je slovní úloha, kterou si vypočítáme společně. Přečteme si zadání, přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Taková klasika, radši jsem si to přečetl, kdyby se tam schovávala nějaká kulišárna. Jdeme na čtení zadání slovní úlohy. Ve třídě je celkem 26 žáků. V pondělí chybělo kvůli nemoci šest žáků. A v úterý nepřišli do vyučování další dva žáci. Kolik žáků přišlo do třídy v úterý, podtrhnu si otázku, kolik žáků přišlo do třídy. V úterý. Tak, a jdeme doplňovat. Zápis celkem. Celkem informace je tady. 26, no, že to byli žáci, tak to si budu pamatovat. 26. Zápis by měl být co nejstručnější. V pondělí chybělo kvůli nemoci 6 žáků, takže pondělí 6 žáků. V úterý nepřišli do vyučování další dva žáci, takže ještě další dva žáci. Pryč. Tak, měli bychom to znázornit. Takže 26 znázorním jako dvě desítky. Jedna desítka a druhá desítka a šest jednotek. A teďka budu ubírat, protože nepřišli kvůli nemoci. Jo, jenže tady uberu 6 za pondělí, ale jak uberu ty dvě, tak pozor. Tady to musím ještě udělat jinak. Takže 6 zmažu, 20 také a tu desítku jednu nahradím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 také desítkou, ale složenou z jednotek. Rozměním to a potom teprve ještě těch 6. Taky to je 26. 10, 20, 23, 24, 25, 26. A teď už se mě to bude dobře škrtat. Pondělí jeden, dva, 3, čtyři, pět. Šest nepřišlo, no a úterý ještě dva, tak že je to jiný den, tak jiná barva. Ještě takhle, výborně. No a příklad, teď už vidíte, 26 minus 6 minus 2. Nejdřív jsme se dostali na 20 a potom minus 2, 18. Tak, jaká byla Otázka, kolik žáků přišlo do třídy v úterý. V úterý do třídy přišlo 18 žáků. Tak, to bychom mohli. V úterý do třídy přišlo, v úterý přišlo do třídy. To je heščí. Tak, začneme v úterý. Na začátku je ty velké písmeno, předložka zvlášť, v úterý. Pozor, tam je čárka nad U. U. T r, tvrdá souhláska. Úterý, dlouhé u na začátku s čárkou, úterý. V úterý přišlo řeměká souhláska. P, ši, š, lo. Do třídy, do předložka zvlášť, třídy měkká, tvrdá souhláska, řeměká, do tří. D, aby tam bylo měkké, do třídy, že jo, ne, do třídy. 18, 18 žáků. Žáků. A teď to všechno doplnit, ta znamená, znamenka žáků. A na konci věty tečka. Tak, porovnáme s řešením tady ty žáky vypisovali. Já si myslím, že to stačí tak, jak jsme to udělali tady. Jo? Zá, zápis hodně stručný. Příklad ano, v úterý přišlo do třídy 18 žáků, taky jsme to tak napsali tady. Znázornění, jo, taky si to potom uvědomili a potom to rozměnili, psali to, kreslili to ještě jednou, já jsem to smazal. Tak fajn, no a teďka se dejte do práce vy.